Kum teď ty lidi, tady je Kubicek 11 a já vás dám první informačky a řekneme si pár nových věcí a zajímavostí. Takže začínáme. No a abych řekl, první zajímavostí je to, že se updateuje jak to říct, no prostě úplně se změnil kanál, takže změna na lepší zase za 3, 2, 1, teď. A jak je to lepší. Tak jo, a ještě vám chci říct dvě podstatné věci, proč dlouho nevycházel videa. Jeden důvod je ten, že jsem na to neměl náladu a chtěl jsem si od toho odpočinout. Celý prázdniny jsem od toho odpočíval. Možná něco o prázdninách jsem odpočil, teď nevím. A myslím, že ne. A za další nebyla to chuť a ještě jsem měl předinstalovaný. No, měl jsem tam problémy s Camtasií, se střihem videí a s nahráváním, ale už je to v pohodě, takže si můžete těšit na nové videa. Takže já se s vámi loučím a čau čau!